O sportovní duchu i síly mezi námi, zjev se nám. Ahoj, kluci. Já jsem sportovní duch. Já tady cítím to. Chcete se na něco zeptat? Sportovní duchu, řekni nám pravdu, jestli Maradona tenkrát skóroval rukou nebo ne. Rukou nebo ne, kdo ví, ale každopádně skóroval. Otázka druhá. Duchu, chci se zeptat, je atletika skutečně královna sportu? Ano, můj drahý je, sám jsem si na ní sáhnul. Sportovní duchu? Třetí otázka. Sportovní duchu, je Helena Fibingerová žena nebo muž? Muž! Tak, kolegové, já mám tady tu kazetu toho posledního, co nám přišel, tak to budeme muset obodovat. Mm-hmm. Já to asi pustím, ne? Dobře. Bylo to i sopředem. Bylo to, měl 13 bodů za smrt, měl to hodně drastický. Jo? Mm-hmm. Dobře, takže vstupní podmínky 13 bodů, fajn. Tak, pouštím. Mm-hmm. Jo. Jo, tak tam vidím. 4 lidi nesou rakev, to je hezký. Ta rakev je docela slušně propracovaná. Nevím ten materiál, jaký je. Kolego, to je levný dřevolacink, to není žádný mahagono. To já poznám podle těch rýžek, ty leta. Ale to zpracování je docela pěkný, to bych bral. Tak 4 lidi tam pláčou v průvodu. 4 jsou. Tamhle pátý, ne. To je tam, je tam. Tamhle vidím 6. vzadu, tamhle vidíte. To taky, to je zase alergie jiná, no. To bohužel jenom ty 4, no. Tam teda vidím 7 věnců, na 4 z nich stuhy, tam trošku přiblížím. Nasumujte mi to. Tak vzpomínáme, no to není úplně originální. To ne, ale tam vidím na jednom věnci, tam vidím něco z Národní knihovny, myslím od Jiráska něco. Temno? Jo, to je temno. Tak to je zřejmě. Tak já to spustím dál. No tak... Tak teď já to trošku nám dál na to zapouštění do země, to je hodně důležitý. Teď kněze přetočte, to je vždycky stejný, no. Tak už to tam spouštím. Tady vidím vhození hroudy, to je citlivě udělané. A tady je zakopnutí, malém spadnutí za rakví, to je sranění. Kuntálka tu neslyšíme úplně dobře, ale zřejmě asi bude naladěná. Dobře, no, tak pěkný, standard, to stavím. Tak já myslím, že pánové, je třeba bodovat, tak jste začal. Já z těch 10 možných vlastně dám za ty technické předpoklady dám 5 a za umělecký dopad 6. Dobře, 11 a vy? Já musím říct, že umělecký 8, to se mi hodně líbilo, a technický dám 5. 5. Tak já dám za technický 4, mně to přišlo opravdu slabé, ale zase umělecký dojem, tam dám 6, tam 4 plačící, to bylo hezké. Čili tam nám to vychází v průměru 7 bodů, já bych 7. zavolal. Zavoláme. Tak adepta. už můžete, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, já jsem dobrý tady den. Delegát pro přijímání a hodnocení, dobrý tady den, je předseda. Já jsem vrchní delegát. Já to většinou udělám suma sumárum, čili vy máte zatím 13 bodů za smrt, 7 za pohřeb, máte 20, což jsou velmi pěkné vstupní podmínky k nám do nebe. Snažte se, tady u nás je každý den bodovaný. Každý den na nástěnce nové body. Tak, abyste si lehnul na pryčnu. Dobře. No a my půjdeme do té naší nebeského spůlky. Tak, pojďme, chlapi. Tak jo. Ještě jednou dobré odpoledne, vážení televizní diváci, ještě jednou vás vítám v našem pražském studiu. Hodinka, kterou jsme vyhradili vašim dovednostem, právě končí. Takže my se spolu s vámi a zde s panem inženýrem Plízdělem podíváme, jak se nám dařilo. Pane inženýre, vy jste si pro nás připravil nějaké překvapení, co to je? Já jsem si pro vás připravil překvapení, ale já se moc omlouvám. Já jsem se chvástal na začátku, že z tohoto materiálu, takhle jak tu je, dokážu vytvořit ptačí budku. Já jsem dokonce měl v úmyslu jich vytvořit 9 takhle vedle sebe, protože by byly prokolibříky, což jsou ptáčci, kteří jsou 3 cm velký a tak nějak ve své ješitnosti výroby budek jsem si říkal, že se takhle chvástám, ale bohužel nebozízek, jediný materiál, který jsem si sebou vzal, se mi zavetal dovnitř, zlomil, pak jsem to zkoušel nechtem, zlomil jsem i nehet. Bohužel, je mi líto, ukázku dnes bohužel neuvidíte.
Tak to je nám velice líto. Já vlastně bych ještě připomněl, že vy jste během celého vysílání byl ve spojení, telefonickém spojení s našimi diváky. Říkali vám nějaké problémy, které měli při tvoření vlastních budek u sebe doma? A samozřejmě ptali se na všechny možné věci. Byla to neuvěřitelná škála různých problémů, které se dají překonat. A v podstatě... Dalo by se to nějak shrnout, vlastně, čeho se zejména týkali? Zejména šlo o izolaci střešní krytiny. Ano, tak vážení televizní diváci, izolace střešní krytiny byl váš největší problém. A já myslím, že i tak obecně by se dá říct, že izolace vlastně člověka od zbytku přírody začíná v současné době být obrovským problémem. Takže já se s vámi ještě jednou loučím. Loučí se s vámi i inženýr Plízdil a nashledanou zase za týden. Nashledanou za týden.